Ještě jednou dobrý den ze stánku Panasonicu. My jsme tady před chviličkou natáčeli ten model Panasonic Eluga. A tady jsme narazili ještě na prototyp telefonu Eluga Power. Vlastně ta původní Eluga má 4,3 palcový QHD display a tohle ten prototyp, ta Eluga Power má 5 palcový HD display, to znamená 720x1280. A jak už vidíte podle té hlavní obrazovky, tak se tam nachází operační systém Android 4.0 Ice Cream Sandwich. Pod displejem vlastně nejsou žádná hardwareová nebo senzorová tlačítka, ale jsou tady opravdu ta klasická softwarová, typická právě pro čtyřkové Androidy. Je to opravdu velice raný prototyp, měl by být také voděodolný, je také pěkně tenký, když oproti té původní Eluze je trošku tlustší. Hmotnost je také příjemná, i když nemůžeme to úplně posoudit, protože tady máme tenhle ten bezpečnostní prvek. Ale co víme, na zadní straně se nachází 8 megapixelový fotoaparát, stejně jako ten původní model, tak i tenhle prototyp má postrádá přisvětlovací diodu. Tlačítko Power je umístěno tady na zadní straně a taky tady nechybí dvojtlačítko pro regulaci hlasitosti. Na horní hraně máme 3,5 mm výstup pro připojení sluchátek a tady pod tím ochranným prvkem se nachází slot na micro SIM kartu. Ten telefon je samozřejmě větší, má také dvoujádrový procesor, taktovaný na 1,5 GHz a jak jsem zmínil, je také voděodolný. Ale jak se tady uvádí právě na té cedulce, tak jedná se o prototyp. Takže nevíme ještě, zda se Panasonic uvede do prodeje, nebo zda jde jen o nějaký opravdu vývojářský sample nebo telefon na testování. Každopádně je to zajímavé zařízení, překvapilo nás, že jsme ho tady na stánku Panasonicu objevili. A já se s vámi tímto loučím a u některého z dalších videí se těším na viděnou.